Sestričko, našli jsme něco, co musíš vidět. Vypadá povědomně. Co teď budeme dělat? Dobrý den, pocestní. Jste v království Penglai, kterému vládne čarodějná paní Kuang. Pecilí a strážci pěti království. Voní chutně. A můj bože! Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Urania uvádí. Rikša Raju. Stromy jsou přátelé. Jednoho slunečného rána ve Fanpuru vyrazil Rikša Raju se svými přáteli do parku na jedno z jejich oblíbených míst na hraní. Do parku jezdím moc rád. Park je tak pěkný a je plný květin. A stromů. Koukněte na mě. Já jsem vláček. Tu-tu. Najednou uslyšeli podivný zvuk. Co je to za zvuk? Zní to, jako by tady někdo něco sekal. Zní to, jako by někdo sekal dřevo. Ne. Byl to jejich kamarád Dan a kácel strom. Dane, co to tady děláš? Přestaň, Dane, prosím. Ahoj, Raju. A ahoj, Tino a Charlie. Já tady kácím strom s mojí novou sekerou. Ale Dane, kácet stromy by si neměl. Jsou to přátelé. Zažiješ s nimi spoustu legrace. Když je necháš vyrůst. A nepokácíš je. Stromy jsou přátelé? A je s nimi zábava? Jaká? Pojď s námi, Dane. Ukážeme ti, jaká může být se stromy zábava. A tak tři rikši vzali Dana sebou. Chtěli mu ukázat, jaká může být se stromy zábava. Stromy jsou naši přátelé. Můžeš s nimi dělat spoustu zábavných věcí. Páň. Třeba na ně vylézat. Páň. Kde pak jinde, než na stromě, postavíš stromový dům? Bezva. Třeba na zhoupnutí. Zase není nic lepšího než strom. Můžeš se houpat, létat nahoru a dolů. Kroužit dokola. Dokud se ti nezatečí hlava. A když se nerad houpeš na houpačkách, můžeš se houpat tak jako opice. Jsou tak legrační. A když máš hlad nebo žízeň, stromy jsou ze všeho nejlepší. Aha. Ochutnej, Dane. Hele, au.
stromy. Jsou plné čerstvého ovoce. Které chutná skvěle. Je šťavnaté. Mňam. Stromy jsou i domovem spousty malých zvířátek. Bez stromů by totiž neměla kam jít. A co třeba ptáci? Kdyby se stavěli hnízda? Kdyby cvrlikali a zpívali, kdyby nebyly stromy? Číp, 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 číp. Čipi, čipi, čip, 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 čip. Koukni, mraky. Rádi vypouštějí déšť tam, kde jsou stromy. Oh! A kam jinam by se zběžel schovat, když déšť vystřídá sluníčko? Přece pod strom. Děkuju, Ražu. A děkuju, Týno a Charlie. Ukázali jste mi, že jsou stromy přátelé a že je s nimi skvělá zábava. Slibuji, že už nikdy žádný nepokácím. To je skvělé, Dané. Pojďme nějaký strom zasadit. Ano! Ať žijí naši přátelé! Hurá, ať žijí stromy! Pro Uranii vyrobila tvůrčí skupina Josefa Petráska v roce 2024.